Den otevřených dveří na chrudimském cestmistrovství představil veřejnosti nejen zákulisí své práce. Nespokojení řidiči se také na vlastní oči mohli přesvědčit, že údržba silnic není vůbec snadná disciplína. Veřejnost trošičku na nás samozřejmě nahlíží s takovým despektem a mrzí mě to hrozně, že samozřejmě nevidí přesně, jak ta údržba probíhá vlastně, že oni si myslí, že když vědou, takže třeba ten sypač zrovna v tu chvíli musí být tam, kde oni jedí a prostě tak to samozřejmě být nemůže, takže vzniknul ten nápad. Zimní údržbu v přímém přenosu sledovali s obdivem hlavně studenti dopravního učiliště. S nedostatkem financí však nikdy nemůže být práce silničářů plnohodnotná. Ten prosinec ten byl úplně extrémní. To se všichni meteorologové shodují na tom, že to v podstatě nebylo posledních 50 let a ten nás přivedl ten loňský prosinec do deficitu 45 milionů korun, které nám teďka budou chybět na úpravu výtluku. Já si myslím, že u nás v kraji se silničáři velmi snaží, jak je to i s tou úpravou technickou, ale tak i samozřejmě poradit si s tím počasím a mohu to srovnat s Prahou a myslím si, že naši silničáři jednoznačně vítězí před Prahou. No my dáváme ročně na Susku zhruba asi 400 milionů, necelých 400 milionů korun plus nějaké investice a ta potřeba na běžnou údržbu, opravu a uklizení je minimálně miliardu korun. Hlavním úkolem správy a údržby silnic po zimní sezóně je právě oprava výtluků. Finanční deficit však řidiče jako plátce daní už nezajímá. Pokud se vláda nedohodne s odbojnými lékaři, problémy budou mít nemocnice v Pardubickém kraji, hlavně na gynekologických odděleních. Chybět budou anesteziologové. Vláda svou nečinností už vyvolává, nechci říkat paniku, ale strach lidí o to, jaká péče bude po prvním třetí zařízení napříč celé České republiky poskytována. Hejtman Pardubického kraje má připravenou variantu, že by vyhlásil stav nebezpečí, pokud vláda nebude chtít vyhlásit stav nouze. Vláda v této chvíli nepřipravuje vyhlášení nouzového stavu a v zásadě nechává celou záležitost na zvážení jednotlivých krajů. Pak by měli lékaři nařízenou takzvanou pracovní povinnost a do práce by tak jako tak museli. Po internetu začalo kolovat toto video, kde údajně ošetřovatelka střední zemědělské školy v Lanškrouně týrá koně. Měl by to být ten koníček, který byl na tom videu. Je to temperamentní koníček. Podle odborníku na jezdectví toto ale týrání rozhodně není. Kopáním prý cvičitelé běžně komunikují s koněm. Pak je tedy záhadou, proč se 2 roky staré video rozšířilo právě v době před přijímacími zkouškami. Škola to považuje za nekalý konkurenční boj, který má její dobré jméno poškodit. Mrtvolu neznámého muže vytáhli z Labe u Přelouče policejní potápěči. Zatímco ho policistům nepodařilo identifikovat, neměl u sebe totiž žádné doklady. Podle lékařů nebyly na první pohled viditelné stopy násilí. Jestli tedy muž skončil v Labi jen nešťastnou náhodou dobrovolně, anebo se jednalo o trestný čin, musí zjistit až policisté. Odcizenou platební kartou se snažila platit za dětské plenky v drogerii v Litomyšli dvojice Romů. Znali i PIN karty. Okradená zákaznice ho totiž měla přiložený u karty, tu ale stačila včas zablokovat a tak Romové neuspěli. Pozorně se podívejte, neznáte je. Obyvatelé obcí pod Králickým Sněžníkem se bouří proti plánované výstavbě větrných elektráren. Takzvané vrtule si nepřejí mít v okolí podhůří Orlických hor. Lidé si myslí, že by narušili přírodní ráz krajiny a turisté by přestali do tohoto regionu jezdit. Splavnění Labe až do Pardubic se zase odkládá. Ekologové ze Sdružení Děti Země totiž uspěli u soudu, kde se bránili proti výstavbě plavebního stupně v Přelouči. Podle ekologů by totiž v oblasti tzv. Slavíkových ostrovů mohlo dojít k vyhnutí spousty chráněných živočichů. Příznivci splavnění ale snahy ekologů přikládají jen k prosazování zájmů silniční lobby.
Čelním střetem a smrtí 76-letého řidiče skončila tragická dopravní nehoda na okraji Ústí nad Orlicí. Policie zjišťuje, proč vjel 46-letý šofér dodávkové Fabie, který převážel krevní plazmu, do protisměru, kde smetl stařičkou škodovku, ve které zahynul senior. Z dosud nezjištěné příčiny přijel do protisměrné části komunikace. Zde se čelně střetl s protijedoucím vozidlem Škoda 120 46-letého řidiče. Řidič vozidla Škoda 120 byl s těžkým zraněním letecky transportován do nemocnice. Při transportu těžkým zraněním podlehl. Jestli se jednalo o špatnou techniku jízdy, jestli ho oslnilo slunce, anebo se mu třeba udělalo špatně, musí teprve prošetřit, a to nejdříve, až se dostane z péče lékařů. Jak vidíte, stařičká škodovka je totálně na odpis, její řidič neměl šanci po střetu s novým autem přežít. Škoda po havárii byla vyčíslena na 85 tisíc korun. Paradoxně, aby toho nebylo málo, na frekventované silnici navíc do havarovaných aut ještě narazily dva nákladňáky, které nestačily před místem střetu dobrzdit. A tady už jsme u starých dálnic na Pardubicku. Velké štěstí měl 31-letý řidič, který skončil před rozedněním s autem v Opatovickém kanálu. Řidič v této zatáčce zřejmě nečekal kluskou vozovku a narazil do stromu. Od něj se odrazil na protilehlý mostek a odtud auto spadlo přímo do vody. Naštěstí tady je relativně málo vody, tady je popás vody, takže nehrozilo utonutí. 31-letému muži pomohlo to, že byl ve vozidle připoután a že se mu aktivovaly airbagy. Řidič má jen pár oděrek. Nízkorozpočtové filmy neznámých tvůrců drtí příčky sledovanosti snímků osvědčených a populárních režisérů. Například tragikomedii Bastardi vidělo za měsíc promítání už více než 70 tisíc diváků. My jsme od začátku věděli, že ten film musí být nízkorozpočtovější než standardní film, protože jsme věděli, že to téma je tak kontroverzní, že v podstatě není téměř politicky průchodné, abychom na tento typ filmu dostali jakékoliv dotace. Takže jsme vlastně od začátku věděli, že ten film budeme financovat ze svého. Ukaž kozy. Dovolíte, pusťte mě! Zpíjačem tlamu, kurátel! Nechom ty smrdě! Tohle ta píša mi kouše! Film Bastardi se ostře dotýká problematiky speciálních škol a morálky nejen romských žáků. To byli skuteční mý žáci, byli bezvadní, jsem na ně moc hrdý, na to, co zkrátka dokázali, jak dokázali hrát. A co se týče jejich pohledu na věc, tak jim se ten film líbil. Myslím si, že jsou, doufám, i rádi za to, že tu příležitost dostali, že si zahráli, a s některými z nich počítáme skutečně do toho druhého dílu, na který se těší. Kromě dětí a neherců se ve filmu objevila velká spousta známých a oblíbených tváří. Nutno zmínit alespoň Ladislava Potměšila, Blanku Bohdanovou, Evu Čiškovskou, Jana Šťastného, Kristýnu Lejchtovou a mnoho dalších. Ve speciální roli školního inspektora se představil i neherec Alexandr Hemala. Dobrý den. Snímek je sice částečně nízkorozpočtový, ale co se týče honorářů herců, tak jsou úplně běžné. Jo. Režie filmu se ujal opět pro někoho neznámý Petr Šícha, který se k filmové branži vrátil po mnoha letech. Přiznám se, že jsem nevnímala to, jestli měl nebo neměl odmlku filmařskou. Petr je úžasný v tom, že je kliďas, takže v momentě, kdy třeba tekly nervy a něco nešlo, tak ten Petr vás uklidní a řekne, hele, v klid, v pohodě, to dáme, uděláme to tak a tak, a je. Pracoval se s ním moc dobře. Dobrý den. Ples pivovaru Pernštejn patří po léta v našem městě mezi tradiční akce. I tradice by však měla představit vždy něco nového. V rámci letošního 140. výročí založení pardubického pivovaru byl zde na plese představen i nový výrobek. Dneska tady máme pivo Taxis,
který zrovna na tomto plese chceme odzkoušet a máme první odezvu, že je to vynikající výrobek. Je to 14. speciál světlý. Tak já sice nejsem pivařka, ale určitě ráda ochutnám. Každopádně, jestliže to je pardubický pivo, tak to je výborný název, to je super. Ano, ochutnal, je to vynikající pivo. Já jako jsem patriot na tohleto, já když si kupuju pivo, tak jedině Bernštejn, ať už je to nealko, nebo porter, nebo takže se to tak si se vyzkoušel a můžu všem doporučit. Pardubické pivo je jedno z nejlepších, které jsem kdy pila, tak si myslím, že nebude mít chybu. Pivo tak si jsem teďka vyzkoušel, musím říct, že to je novinka, je to výborný, chutná, je to medový a má to silu, takže můžu doporučit všem, výborný to je. Pintvečko s pěnou, nejlepší je ženou, je na pěšecký ženský, zvláště když je perčenský, tak jak život praví. Ať jsme zdraví, i lidé vidí, ať týška pivní, lásku padná. Zatímco vyhrávala dechová kapela Bernštejnka, vyhrávali návštěvníci bohaté ceny v tombole. Nechyběla ani módní přehlídka svatebních šatů. Takový akce jsou výborný na podporu podnikání, protože se mezi sebou lidi, podnikatelé potkají, navážou neformální vztahy a pak se dělají obchody výborně. Plesové veselení bylo doslova nabito krásou a nadějnými umělci. Hudební fanoušky však nejvíce zaujala závěrečná ABBA show. Futsalová liga měla v sobotu na programu čtvrtfinálové zápasy play-off. Do závěrečných bojů se trochu překvapivě probojovalo i mužstvo Bombik Tyči Vamberk. A to i přesto, že je v celé soutěži nováček. Na palubovku do Rokytnice v Orlických horách přijel ambiciózní celek ze Zlína. Taktika. Hrajeme to prvním rokem, takže žádný velký taktiky my nemáme. Hrajeme to tak nějak to, co si řekneme, prostě spíš tak nějak na náhodu. Žádný signály nemáme nacvičený nic, ale hrajeme to z lásky, máme to rádi a pak nějak to hrajeme. Do zápasu vstoupili lépe Bombik Tyči a během 10 minut se dvakrát prosadil Aleš Chochola. První poločas byl lepší domácí, nicméně hostům nelze odepřít nebezpečné protiútoky, při kterých musel několikrát skvěle zasahovat brankář Luboš Vích. Druhý poločas domácím borcům trochu docházely síly a Zlín se začal stále více prosazovat. Výsledkem byly dvě slepené branky, a tedy vyrovnání 2-2. No tak byli jsme tam v tom oba dva s Alešem Chocholem vlastně a bohužel ty hráči nás přehráli a dostali se tam a bylo to v bráně. Rozhodující moment přišel 30 vteřin před koncem. Dostál přihrál do vyložené šance zkušenému potužníkovi a brankář Zlína ho v pokutovém území nekompromisně sestřelil. Kopala se tedy penalta, i když brankář trochu teatrálně avizoval, že potužník svůj pád přefilmoval. Kotrefilně opravdu mě trefil, i když každý ví, že trošku simuluju, ale tohle to bylo opravdu faul trefilně a nemusel jsem ani to nic přidávat. Pořád to je vítězství, že jo? To znamená, můžeme vycházet ze zabezpečené obrany v odvětě a uvidíme, co soupeř předvede doma. Bombik Tyči Vamberk tak ve svém historicky prvním ligovém čtvrtfinále zaslouženě zvítězili 3-2. Za týden čeká odveta na Moravě.